S herečkou Klárou Isovou jsme tentokrát vyrazili na velmi zajímavé a zároveň dost netradiční focení, na kterém si známá herečka vyzkouší něco úplně nového a zároveň podpoří dobrou věc. Část výtěžků z projektu totiž poputuje na pomoc dětem s cystickou fibrózou. Dneska se fotí fotografická ilustrace pro fantasy knížku Galatea a podařilo se nám na tento projekt získat známé české osobnosti, jako je třeba teď Klára Isová, která vlastně bude představovat mořskou královnu Doris, dceru Poseidona, a vlastně bude s náma pod vodou. Klára si tedy poprvé v životě vyzkouší, jaké to je hrát pod vodou. Bude muset ve vodě strávit minimálně hodinu v kuse a pod vodou bude muset mít otevřené oči. A ona udělá nádech, výdech, jde pod vodu, tam je dejme tomu třeba 20 sekund, v těch polohách, jde nahoru, chytne se lana, vydejchá se a zase jdeme takhle dolů. A takhle prostě chodíme ty polohy, které potřebujeme. Focení pod vodou je opravdu náročné a někdy při něm může jít opravdu do tuhého. Tak držíme Kláře palce. Můžeš, Kláře. Nahoru. Sympatická herečka strávila ve vodě něco málo přes hodinu a tohle jsou její první reakce poté, co se dostala z vody. Kláro, jak se cítíte? Cítím se šťastná, ale i trochu zmrzlá. Je to náročný? Je to náročný a je to zajímavý vlastně. Je to takový nepopsatelný a teď už cítím, že se mi to dostává do těla ta zima, ale jinak mě to vlastně baví, je to krásný, no. Tak to by jako bezprostřední reakce stačilo. Nechali jsme se štábem Kláru rozmrznout a až po několika minutách pokračovali v rozhovoru. Už jste se někdy předtím potápěla? Já jsem se potápěla kdysi v Thajsku, já jsem se dokonce udělala potápičský kurz. Staly jsme tam neuvěřitelné věci, že vlastně během toho kurzu na volném moři mi spadnul ten zatěžkávací pás, takže jsem vlastně z velké hloubky šla pak nahoru, což není dobrý kvůli tomu přetlaku, že nás proud odvál od ostrova asi 2 kilometry. A musím říct, že moře už mě párkrát hodně jako spláchlo, že já jsem se i zkoušela učit surfovat, takže jsem navštívila Srí Lanku. A tam mě ta vlna kolikrát tak jako hodně potrápila u toho dna, že už jsem pak jenom prosila, prosím, prosím, už potřebuju nahoru. A jak se sympatická herečka pod vodou cítila? Co mě asi nejvíc překvapilo, že má člověk pocit, že tam vydrží vlastně dlouho. A najednou během vteřinky vlastně potřebuje strašně rychle nahoru a rychle potřebuje ten vzduch. Tak jsem si říkala, aha, tak člověk musí být opravdu opatrný a nepřecenit ty svoje síly. Navíc ta voda vám rozmaže úplně všechno, co před sebou máte, takže já vlastně vidím jenom šmouhy, takže se tak orientuju, kde je zhruba fotografka. No, je fakt, že ty věci pod vodou se chovají úplně jinak. Ty šaty a s nima ta práce je trošku náročnější, že člověk má tendence do toho zamotávat, ale jinak mám spíš pocit, že jsem jakoby z té vody nabitá. Vnímám to tak, že bys tak klidně do toho šla znova, je to tak? Jo, šla určitě. Těším se, že ještě dneska něco nafotíme a že vzniknou ještě jiné varianty vlastně do té knihy a moc jsem ráda, že jsem součástí tohohle úžasného projektu. Nebojte se, že pak třeba přijde někdo, že vás bude fotit třeba ve volným pádu nebo tak něco? Jo, že přijdou různý zajímavý nabídky, tak když je taková jako dobrodružka, tak no, ale tak já jsem takovej dobrodruh, taky mám tuhle povahu, takže já tyhle trošku věci přitahuju, takže musím říct, že vlastně takovýhle věci mi do cesty chodí docela často.